Pierre Frank, jak si správně přát. Sedm pravidel, jak uskutečnit své sny. Sny se uskutečňují. Každý den, každou minutu, každou vteřinu. Neustále si něco přejeme. Vědomně nebo nevědomně. Ať už tomu věříme nebo ne. Něco si přejeme dokonce i když to nechceme. Co si přejete vy? Co se má uskutečnit ve vašem životě? Můj příběh Moje první přání se splnilo, když mi bylo šest let. Napsal jsem svému anděli strážnému lísteček s přáním a dobře ho schoval, aby ho moje matka nenašla. Moje přání se přesto splnilo. Dostal jsem přesně to jízdní kolo, které jsem chtěl dokonce i přesně té správné barvy a se zvonkem s myšákem. Když mi bylo devět, už jsem ne pouze věřil, ale věděl, že přání se plní, alespoň ta moje. Mezitím jsem na lístky napsal mnoho různých přání a všechna se mi splnila. Zázraky pro mne nebyly otázkou víry, ale staly se součástí reality. Přesto však ten malý chlapec chtěl všechno ještě podrobit zkoušce. Jistota je jistota. A proto jsem musel vyzkoušet něco nemožného, něco, co vlastně nemůže fungovat. A tak jsem si u té bytosti nahoře objednal, že chci hrát ve filmu. A měla to být pořádná role, aby se moje jméno objevilo v úvodních titulcích. Na lístech s přáním jsem tenkrát napsal, aby mne každý dobře viděl. A skutečně ještě téhož roku jsem převzal roli protivníka hlavního hrdiny v hraném filmu Příhody uličníků. Moji rodiče mysleli, že se stal zázrak. Já však věřil své objednávce, kterou kromě mne nikdo nebral vážně. Vzal se mi dokonce tak vážně, že se bohužel splnila mnohem přesněji, než jsem měl v plánu. Udělal jsem mi ní totiž jednu zásadní chybu. Na lístek jsem napsal, že mne v tom filmu má každý vidět, Nebyla však řeč o tom, že by mne mělo být taky slyšet. Během natáčení filmu režisér rozhodl, že chlapec, kterého jsem hrál, má být prušák a má mít berlínský dialekt. K mému zděšení jsem byl synchronizován, což znamená, že ve filmu za mne mluvil někdo jiný. Takže jsem měl v kyně svou první velkou roli a přání se splnilo. Každý mne mohl vidět, ale nikdo mne nemohl slyšet pádnější, ale zároveň ani bolestivější důkaz nepřesného přání jsem nemohl dostat. Proto jsem věnoval celou kapitolu tomu, jak přání správně formulovat. Nějakou dobu jsem těm bytostem nahoře spílal, než jsem pochopil, že za to vůbec nemohli. Nebo jen hovořili jinou řečí než já. Nevěděli, co je z mého pohledu dobré a co špatné. Neměli žádnou zkušenost, jak to tady v našem světě chodí, Prostě se je řídili mými instrukcemi. Od té doby jsem už neměl vůbec žádné pochybnosti. Přání se plní a to přesně tak, jak se objednají. Jako dítě jsem to věděl. Jako dítě jsem byl ještě ve spojení se svými přáními a jednoduše jsem očekával, že se splní tak, jak si je představuji. Tehdy ten malý podnik s lístky prostě fungoval. Ovšem ten malý chlapec rostl a cítil se určitým způsobem dospělým. Takže se časem z toho hocha, který byl tehdy jako dítě mnohem moudřejší než později jako dospělý člověk, stal skeptik a realista. Na cestě pubertou začal více věřit dospělým než sobě samotnému a jeho talent na přání upadal stále více v zapomnění. Ve svém dospělém světě chtěl něco dokázat sám, věřil svým vlastním silám a pomoci zvenší, tím spíše pomoc ze zhora, považoval za směšnou a trapnou. Malý chlapec přestal do svého života pouštět zázraky a jeho život se stal obtížnějším, vážnějším a často narážel na nepřekonatelné překážky. Začal jsem bojovat a srovnávat se stále častěji s ostatními, přitom jsem zjišťoval, že jsem zdánlivě vždy dostal rozdány ty horší karty. Časem jsem došel k nepochybnému zjištění, že svět je nespravedlivý. Proč by se jinak některým dařilo vše a jiným vůbec nic? Proč by jinak někteří měli pořád tolik štěstí, zatímco ostatním se vše vymykalo z rukou? Proč se jim daří tak neuvěřitelně dobře a jiným vůbec ne? Odpověď na tyto otázky a tím i obrad v mém životě jsem nalezl. Až když jsem o mnoho let později narazil na malou bílou knížku s názvem Zázraky. V ní Stuart Wilde popisoval úplně stejné zážitky, jaké jsem měl z dětství já. Tuto zvláštní formu přání nazývá objednáváním, úžasně výstižný výraz, a tvrdí, že to může fungovat kdykoliv a pro kohokoliv. To mne hluboce zasáhlo a začal jsem se opět rozpomínat na doby svého dětství. Tehdy bylo toto přání si, které líčil Stuart Wild, možné. Tehdy jsem je měl prostě k dispozici. Ale proč by to mělo být možné jen pro dětskou duši? Proč by to nemělo fungovat i u dospělých? Že by život přece nebyl až tak nespravedlivý? Třeba jediný rozdíl mezi těmi úspěšnými a neúspěšnými spočíval v tom, že ti vítězové o sobě a o svých přáních nikdy nepochybovali? Oni prostě věděli, že to, co si přejí, jim také náleží. Bylo pro ně úplně normální, že se jejich představy naplňovaly. Jejich myšlenky se stávaly skutečností a to neustále. V čem ale bylo jejich myšlení tak jiné od myšlení těch ostatních? Úspěšní lidé nepochybují a jsou neustále pozitivně zaměřeni na své cíle. Nicméně mezi těmi úspěšnými a neúspěšnými Existuje vždy jen jediný rozdíl. Ti jedni si přejí vědomě a cíleně, ti druzí nevědomně a nekoordinovaně, aniž by pochopili, že jsou tvůrci svých životních poměrů. Díky této knize Stuarta Wilda se můj život diametrálně změnil. Od té doby jsem znovu začal odesílat nespočetná úspěšná přání. A funguje to. Člověk to ale musí zkusit život může být tak jednoduchý a naučit se pár malých triků a fíglů, neboť i při úspěšném přání si, může člověk udělat něco nesprávně a pak se věci ubírají jiným směrem, než jakým si přeje. Také přát si se musíme naučit. Přání se plní. Každý den, každou hodinu, každou minutu. Také ta naše a to všechna. To ovšem rovněž neznamená, že se naplňují i naše pochyby a naše myšlenky o vlastní méněcenosti, neboť i to jsou přání, i když nechtěná. Takže i tato přání se plní. Začal jsem se tedy velmi důkladně pozorovat. Zajímala mne především moje nevědomá přání a to, jak bych je mohl dostat pod kontrolu. Naše očekávání jsou často zklamána jen proto, že očekáváme, že budeme zklamáni. Univerzum totiž neumí rozlišovat mezi tím, co je dobré a co je zlé. Univerzum jednoduše dodává podle objednávky a nezajímá ho, jestli splnění našeho přání bude v našem životě působit pozitivně nebo negativně. Univerzum nezná spravedlnost a nespravedlnost, dobro nebo zlo, pozitiva nebo negativa z našeho pohledu. Univerzum prostě dodává na základě našich představ. Univerzum? Co to vlastně má být? Tedy na počátku, když jde o to, abychom nechali svá přání uskutečnit, nám může na pomoci představa, že univerzum je něco jako gigantická zásilková služba. Přesněji řečeno, se v něm s našimi přáními děje něco velmi podobného. Jsou zpracována a vyexpedována. Skutečné fyzikální souhře mezi odesíláním a plněním našich přání v našem životě, tedy tomu, jak to souvisí s energií a její manifestací v materiálním světě, se budu věnovat později. Nyní nám ale myšlenka univerzální zásilkové služby postačí k tomu, abychom se naučili správnému způsobu, jak si přát. Hlavně nám to ale napomůže nebrat to příliš vážně. Což je výhoda, protože pak se všechno splní hravěji a rychleji. Stejně tak je pro toto snadné a nekomplikované přání si důležité vědět, že nám je vždy všechno k dispozici a že když něco obdržíme, tak to nikomu jinému nechybí. To samozřejmě neplatí v případě, že si přeji muže své přítelkyně. Během posledních 30 let jsem se každopádně hodně poučil o tom, jak úspěšné přání si funguje. Z těchto vlastních zkušeností a chyb, ale i ze zkušeností mnoha dalších lidí, jsem vydedukoval sedm pravidel, která nám pomohou vést život, jaký si přejeme. Přejeme-li si správným způsobem, tak se v našem životě splní i to nemožné a nedosažitelné. Prostě všechno. Fascinující je totiž to, že při správném způsobu přání si Neexistují žádné hranice, ať už jde o peníze, dům, auto, partnera, zaměstnání nebo lásku. Vše je uskutečnitelné. Neexistují žádná omezení. Omezení existuje jen v naší hlavě. Tam si vytváříme svůj každodenní svět. A protože my dospělí to nevíme nebo to vědět nechceme, jsme se světem, který jsme si sami vytvořili, většinou velmi nespokojení. Ale jak člověk tyto hranice odstraní a jak si má správně přát? Jak dosáhne zcela jasného a jednoznačného vyjádření přání, aniž by neustále vysílal něco, co proti splnění jeho přání působí, anebo si dokonce přál věci, které vůbec nechce? Jak to udělat, aby dodávku svého přání nepropásl? A jak se člověku podaří vytěsnit ze svého života všechno, z čeho má strach? To všechno jsou otázky, které stále znovu dostávám při svých přednáškách. Konec konců se však vždy jedná pouze o jedinou otázku. Co mám dělat, abych všechny ty zázraky vpustil do svého života? Přání se plní. Co se má v mém životě splnit? Čím častěji jsem na svých přednáškách hovořil o úspěšném přání si, tím větší byl zájem lidí dozvědět se o něm něco více. Dokonce i mnoho těch, kteří již o různých druzích přání slyšeli a nějaký čas je sami používali, hodili ručník do ringu, protože u nich přání si neprobíhalo správně. Byl jsem na nejvýš ohromen. To, co se pro mne v mém životě mezi tím stalo zcela běžným, nebylo pro jiné vůbec samozřejmé. A čím více jsem vyprávěl, tím více otázek padalo. A otázky napadaly i mne. Také já jsem se začal svých posluchačů ptát, jak by si oni sami přáli, a potom mi bylo stále jasnější, proč přání si u tolika lidí nefunguje a v čem spočívají jejich chyby. A tak jsem byl stále častěji žádán, abych konečně napsal něco jako pracovní postup pro to, jak si úspěšně přát. Děkuji proto všem, kteří mne k tomu stále znovu ponoukali. Bez nich by tato kniha neexistovala. Stále si ještě pamatuji na jistou dámu, která se na mne mile usmála a řekla mi, vím, že tu knihu napíšete. Jak to víte? Ptal jsem se zaraženě. Protože si to přeji. První pravidlo. Prostě začněte. Proto, abyste se naučili, jak si úspěšně přát, je nejlepší s přáními prostě jednou začít. A protože chceme co nejrychleji vidět první úspěchy, začneme s jednoduchým cvičením. A jak se člověk co nejrychleji dopracuje k prvním úspěchům? S malými požadavky. Proč s malými? U nich lze k přáním přistupovat hravě a nepředpojatě. Věci, které pro člověka příliš neznamenají, jsou také spojeny s menší dávkou strachu. Člověk si je může představit svým duchovním zrakem a následně na ně znovu zapomenout, tedy se od nich odpoutat a tím je poslat na energetickou pouť. U nedůležitých věcí člověk spíše uvěří, že se přání splní, Protože na tom člověku tolik nezáleží. A právě důvěra je u úspěšného přání si jednou z nejdůležitějších věcí. Důvěra vytváří víru. Víra v úspěch vytváří samotný úspěch. Důležitá je tedy pouhá víra v úspěch přání si. Je to prazdroj, který přání trvale pojí s energií. Je to vždy víra která hory přenáší. Problém s rozumem. Naproti tomu rozum chce logické vysvětlení a proto se nás snaží přesvědčit o tom, že to nemůže fungovat. Nic lepšího neumí. Ale každá nová pozitivní zkušenost a každý prožitý úspěch přispěje k tomu, že i on se přesvědčí o tom, že máme schopnost si úspěšně přát. Konec konců má obrovskou schopnost učit se. Může ale vědět jenom o tom, co poznal a co chápe. Všechno ostatní odmítá přijmout. Proto rozum není pro zázraky kompetentní. Dokonce se vyloženě snaží veškerým zázrakům zabránit. To, co se nehodí do jeho obrazu světa, přece nemůže existovat. Z tohoto důvodu vám později vysvětlím, pro rozum na základě vědeckých poznatků. Proč naše přání nejenže mohou být splněna, ale jsou také splněna vždy a bez výjimky? Tím můžeme rozumu argumentovat, když o tom zase začne pochybovat. Jedno je ale potřeba si ujasnit. Velká přání by mohla při učení, jak si správně přát, fungovat úplně stejně, neboť univerzu je jedno, zda je přání velké nebo malé. Jsou to vždy jen naše představy, které něco připustí nebo něčemu zamezí. Ale protože jsou právě naše představy tak zapletené, že ve splnění svých přání vlastně opravdu nevěříme, podvědomně proti splnění zdánlivě velkých věcí pilně pracujeme. Naproti tomu menší zázraky se mohou při určitých nahodilých okolnostech přece jen někdy stát podle hesla, když je štěstí unavené i na vola sedne. Možná ale po prvním menším zázraku člověk najde odvahu k dalšímu malému zázraku, který už pak možná není zázrakem, ale něčím jako úspěšným splněním našeho přání. Čtvrtý a pátý zázrak bude stále přesvědčivějším důkazem a náš rozum zjistí, že zřejmě existuje ještě něco víc, co však nedokáže vysvětlit. Přizpůsobí se a pomalu si vytváří nový koncept. Najednou začne rozum ten nový svět akceptovat, protože úspěšné přání si je něco, co je pro rozum očividné. On vysílá a zase přijímá. Časem se začne považovat také za tvůrce. A najednou uvěříme základnímu fyzikálnímu zákonu. Pozornost přitahuje energii. Jeli to pravda, říká si rozum, tak by se mohl odvážit i větších přání. Samozřejmě. Nejprve je potřeba náš rozum skutečně přesvědčit. A to je nejsnadnější právě pomocí drobných přání. Jediné, na co přitom musíme dbát, je u tohoto přesvědčení neochvějně setrvat. Proto začneme s malou ověřovací fází. Potřebujeme totiž zažít nějaký úspěšně splněný výsledek, který by našemu rozumu ukázal: Podívej, funguje to. Potřebujeme něco konkrétního, abychom se zbavili přesvědčení, že to nefunguje. Cvičení dělá mistra. Kromě toho jsme přece v umění vědomého úspěšného přání si začátečníky. Považujme se tedy za učně. Například z latinskému učni také hned nesvěříme výrobu drahoceného, briliantového náhrdelníku ví, že je to jeho cílem a ke konci svého učebního období už umí zacházet i se vzácnými materiály, u nichž na jeho umění opravdu záleží. To je i naším cílem. Chceme, aby nám přání šlo lehce od ruky, u malých i u velkých záležitostí a abychom dosáhli výsledku, který jsme si přáli. A proto je lepší cvičit se nejlépe na malých věcech a sbírat potřebné zkušenosti. Ovšem, sbírat zkušenosti znamená také dělat chyby a poučit se z nich. Tak jako se to přihodilo mně u mého přání filmové role. Cvičme se tedy ve věcech, u kterých rychle uvidíme výsledek. Rezervace parkovacího místa. Jak by se vám například líbilo začít s tím známým parkovacím místem, které není k nalezení, protože ho vždy těsně před námi zaberou jiní? Mělo by to dvě výhody. Výhoda první. Parkovací místa představují nejjednodušší cvičení, neboť svým hravým charakterem to pro naše dosavadní víru nejsou vážné a nebezpečné věci. Pokud by se nám pomocí úspěšného přání si podařilo zajistit místo na parkování, ještě by to náš systém myšlení nevyvedlo z míry. A to je důležité kvůli tomu, že náš rozum by pro sebe jako hlavního šéfa myšlení okamžitě zavěsil ohrožení, a mohl by se proti tomu postavit. Ale když se jedná jen o místo na parkování, je to spíše zábava, hra. Kdyby to opravdu klaplo, ještě to nic nedokazuje. Výhoda druhá: parkovací místo není ve skutečnosti ani natolik důležité, abychom si mohli myslet, že nám nepatří. U větších věcí které jsou pro nás opravdu důležité, začneme spíše váhat a rychleji uvěříme, že se nesplní, protože něco tak skvělého si rozhodně nezasloužíme. Na to nejsem dost hezký, chytrý, bohatý nebo inteligentní. Ovšem zařídit si parkovací místo je jen hra a nemusí se brát příliš vážně. A právě toho chceme využít. Jak to uděláme? jak si objednávám parkovací místo. Při odchodu z domu vyšlu krátkou prozbu. Jako osobu, které je prozba určena, beru prostě parkovacího anděla. Mohl bych samozřejmě říct si také milý vesmíre, nebo milé univerzum, nebo milá přací energie. Jak to se člověk nazývat, je v podstatě jedno. Hlavní je, že to funguje. Já mám každopádně nejraději anděli připadají mi osobnější a bližší. Ať už člověk oslovuje kohokoliv, důležité je, aby si netropil žerty, aby nepochyboval a úspěšné přání si nepovažoval za nesmysl. Chceme přece najít místo k parkování a to je jen naše testovací fáze. Během testovací fáze se přece mohou dělat i neobvyklé věci. Tedy milí anděli parkování, v ulici Mařákově mám parkovací místo. Už nyní je pro mě určeno. Získám ho a to přesně v tu dobu, kdy tam dorazím. Své přání by ale člověk neměl vyslovovat až těsně před příjezdem na místo, protože i univerzum potřebuje určitý náskok. Nejlepší je tudíž vyslovit přání již při opuštění domova. A funguje to. Dnes tomu chceme věřit. Dnes zkoušíme sílu své myšlenky a vidíme, jak jednoduchý může život být. Cestou na místo už bychom na to neměli myslet víc, než je nutné. Nejlépe vůbec. Neboť pokud člověk ještě nemá v úspěšném přání si praxi, spíše to vyvolá pochybnosti, než jistotu, že všechno pracuje pro jeho dobro. Každopádně, když naším autem dorazíme k cíli, zázrak se stane. Bude jedno místo přesně tam, kde to potřebujeme, už volné, anebo z něj právě někdo odjíždí. Od té doby, co si manželka Michaela a já úspěšně přejeme, nemáme s hledáním parkovacího místa problémy. Už desítky let. Mezitím vysíláme přání už skoro bezmyšlenkovitě, protože víme, že komunikační kanál je vybudován a naše přání bude vyřízeno. Někdy se dokonce stane, že volné parkovací místo hned nevidím, a vyšlu nahoru dotaz nebo požádám o nějaké znamení. A i to funguje. Buď někdo zatroubí, nebo se chová tak nápadně, že to přitáhne moji pozornost. Ovšem ne vždy probíhá všechno perfektně. Někdy si i my zapomeneme přát a pak se musíme oba smát, protože je všude obsazeno. Potom se vždy ptám Michaeli. Objednávala si příliš pozdě? Její odpověď je také vždy stejná. Myslela jsem, že místo si už dávno objednal ty. V té chvíli si najednou jasně uvědomíme rozdíl mezi úspěšným přáním si a neustálým bojem o cokoliv. Spolupracovat s univerzem je mnohem jednodušší, než se s námahou a ve stresu snažit o vše sám. Využijme proto sílu, která nám je neustále k dispozici, i když se jedná o něco tak prostého, jako je místo na parkování. Michála a já si svůj všední život již dlouho usnadňujeme prostřednictvím drobných přání, takže nám to připadá už zcela přirozené. Těmito malými zázraky bychom mohli naplnit celou knihu. Hledání pokojových rostlin. To jsme například před pár lety chtěli mít pro příjemný domov pokojové rostliny. Samozřejmě, že měly být velké, nejlépe až ke stropu. Vydali jsme se do několika zahradních center květinářství a školek, ale brzy nám bylo jasné, že to, co chceme, vysoce překračuje naše finanční možnosti. Vzrostlé palmy stojí celé mění, nemluvě o krásných květináčích. Zbylo nám tedy jediné přát si, poděkovat a důvěřovat. Už o týden později zazvonil telefon. Jeden náš kamarád se ptal, jestli nemáme chuť ho doprovodit. Jedna velká firma totiž kvůli konkurzu rozprodávala svůj nábytek. Kancelářský nábytek jsme sice nepotřebovali, ale šli jsme pro případ, že by náš kamarád potřeboval pomoc. Když jsme vstoupili do administrativní budovy této firmy, pochopili jsme. Usmívala se tam na nás obrovská skvostná vědra s nádhernými urostlými rostlinami. A protože o ně nikdo nestál, dostali jsme je od likvidátora téměř za babku. Najali jsme si nákladáček a ještě téhož dne jsme si rostliny odvezli domů. Opravdu byly tak velké, že jsme pro ně museli nejprve udělat místo. Vyberte si ještě jiná takováto drobná přání. Budou-li vám úspěšně splněna, přesvědčíte sami sebe a svůj rozum a získáte důvěru. Potom se můžete klidně pustit i do větších přání. Nemusíte udělat nic víc, než to zkusit i když si ze začátku možná budete připadat směšně. Mimochodem, směšně si bude připadat jen váš rozum. Ten ale není kompetentní pro zázraky. Druhé pravidlo – správná formulace. Princip – já jsem – Velkou chybou, která se při přání si neustále a pořád znovu činí, je ta, že kvůli výběru slov je vysláno zcela jiné poselství, než jaké bylo zamýšleno. Přestože to člověk dobře míní, nepřiblíží se svému cíli ani o krok. Naopak. Obvykle člověk formuluje svá přání dokonce tak, že neradostný stav, ve kterém se nachází, tím ještě posílí. Přejeli si člověk například hodně peněz, pak je rozhodně chybné formulovat přání takto. Chci být bohatý. To, co pak člověk obdrží, je stav chci být bohatý. Ale tento stav už zná. Je to stav chtít něco a nemít nic. Takže tímto způsobem svůj nedostatek jenom posílí. Nevytvářejte stav, kdy něco chcete, ale stav, kdy to již existuje. Správná formulace proto zní Jsem připraven na bohatství ve svém životě. Nebo Jsem bohatý a šťastný. Nebo Peníze, které jsou pro mne určeny, již existují a právě nalézají nejlepší cestu, jak vstoupit do mého života. Naše věta zní, jsem bohatý a ne, chci se stát bohatým. přejeme si šťastné partnerství, Nesmíme si přát, chci mít v životě toho správného partnera nebo rád bych potkal toho správného partnera. Takhle zůstane vše při starém. Univerzum rozumí, že něco chceme a pošle nám stav chtění. Univerzum totiž nezná rozdíl mezi současností a budoucností a proto je doručeno to, co si myslíme a cítíme. Pro formulování našich přání to znamená následující. Vždy si přejeme ve tvaru přítomného času, nikdy v čase budoucím. Chci být šťastný, nám bohužel přinese právě to chtění. Budeme to i nadále chtít, protože univerzum tomu rozumí tak, že naším přáním je něco chtít. Jsem šťastný, nám přinese stav, který si v skutku přejeme. Dveře vám otevře věta. Jsem otevřený a připravený dovolit přístup lásce. Pak hledání skončí. Vím, že správný partner pro mne už existuje a nyní vstupuje do mého života, přivede do vašeho života osobu, kterou jste si psáli. Dělat jakoby. Jestliže si přejeme obývací stěnu, potom je nejlepší tu starou už vyklidit a darovat nebo nechat odvést. Vycházíme z toho, že naše přání už je zpracováváno, už jsme tu stěnu prostě koupili, už tedy existuje a je to jen otázka času, než nová obývací stěna zaujme místo v našem obýváku. Dělání jakoby přiměje univerzum k brisknější akci. Čím jasněji již naše přání existuje v našich představách, tím rychleji musí univerzum vyrovnat neobvyklou disproporci mezi silou myšlenky a realitou. To, co si přejeme, už máme. Tímto způsobem tlak našeho přání enormně vzroste. Vyslaná energie je tak silná, že se naše objednávka dostane v hromadě přání našeho referenta úplně nahoru, ať už se jedná o nábytek, peníze nebo nového partnera. Čím více děláme, jako bychom už byli bohatí nebo už měli požadovaného partnera, tím rychleji se to, co si přejeme, uskuteční, protože neustále vysíláme mocnou energii. Požadovanou událost náležitě přitahujeme do svého života. To ovšem neznamená, že když chceme být bohatí, máme už předtím doslova rozhazovat peníze a své konto řádně přetáhnout do mínusu. Mnohem více to znamená se jako boháči cítit. Bohatství je pak již součástí našeho života. Naše přání můžeme zesílit také tím, že děláme, jako by se už vyplnila. Proč je tento stav dělat jako tak důležitý? Protože se tím, co přijde, zabýváme velmi pozitivním způsobem a s očekáváním se na to zaměřujeme. Uvedeme to tedy náležitě do chodu. Navíc se tak snižují naše pochybnosti, posilujeme svou důvěru a emocionálně čistě cítíme, jak krásný je tento stav pro naše bytí. Zároveň poskytujeme svému rozumu jen málo prostoru, aby hledal argumentaci proti. Vždy, když se nás snaží přesvědčit, že je náš plán zcela nemožný, už vlastníme jako protiváhu zkušenost z radosti a životní síly, která se v našem životě projevuje díky stavu, který přichází. Takhle se člověk cítí, když je tento stav tady. Emoce jsou stále silnější a intenzivnější než argumenty rozumu. Procítěním dopředu se naše přání posílí a nezačneme tak snadno váhat. Především se však naše vědomí nedostatku změní na vědomí dostatku. To, co si přejeme, už vlastníme, protože nám to přirozeně patří. Už si nevytváříme emocionální nebo finanční chudobu, nejbrž každou událost nebo každé setkání vnímáme jako něco, co nás posunuje blíže ke splnění našeho přání. Ne, či žádný, neboli věc strachu. Člověk by se měl mít na pozoru před přáními, jejíž pozadí je notná dávka strachu. Strach totiž funguje jako velmi silný magnet. Strach přitahuje přesně ty události, kterým se chceme vyhnout. Myšlenky spojené s obavami jsou silně emocionálně nabité a proto mají mimořádně silnou energii. Navíc se věcmi, kterých se bojíme, obzvláště hojně zabýváme. Představujeme si tudíž neustále ty nejhorší scénáře se všemi možnými detaily a znovu a znovu si je přehráváme před svým vnitřním zrakem. Přestože z nich máme strach, zabýváme se jimi mnohem více než příjemnými věcmi. Dokonce i když se nám daří dobře a všechno hezky běží, nerozeznáme to nádherné ve svém životě. Ale ponoříme se do temné energie strachu. Energie ale sleduje to, čemu věnujeme pozornost. Což znamená, že si vždy přitahujeme ty druhy energie, kterými se zabýváme. Ale právě to vůbec nechceme. Tomu hroznému se přece chceme vyhnout. Vše, čemu se chceme vyhnout, přitahujeme do svého života. Přejeme-li si něco ve spojení se strachem? Chceme ve skutečnosti něčemu zabránit. Nezáleží na tom, jak pozitivně to vyjádříme. Ve skutečnosti zatím vězí myšlenka, nechci, aby nebo nechci žádný. Univerzum však nezná ani záporku ne, ani slovo žádný. Se záporem si neví rady, stejně jako s pokusem něčemu zabránit, nebo nevolí něco dělat. Takovéto přání je téměř vždy provedeno jako pravý opak našeho skutečného přání univerzum totiž z našeho objednávkového formuláře slova ne a žádný vymaže a naši objednávku vyřídí tak, jako bychom si přáli pravý opak. Nechci být nemocný, má význam, co by energie přání chci být nemocný. Proč tomu tak je? Nemůžeme něco nechat nevzniknout. Můžeme po každé jen něco vytvořit a ne něco nevytvořit. Už jenom myšlenka na nevytváření vytváří to, co nechceme. A nejenom proto, že univerzum z neznalosti vyškrtne zápor, jak se vlastně člověk může něčím nestát, ale rovněž proto, že za takovým přáním je skryt strach z nemoci, který představuje mnohem větší energii, než přání být zdravý. Chtít něčemu zabránit tedy nelze. Na druhé straně si ale můžeme přát vytvoření protikladu. Musíme se tedy zabývat odpovídajícím pozitivem. Pokyn, kterému tam nahoře správně porozumí, musí proto znít Jsem zdravý. Tento pokyn je jednoduchý a jasný. Díky tomuto přání se zabýváme myšlenkou svého zdraví a ne nemoci. Ale zcela upřímně, nakolik takových negativních myšlenek každý den pomyslíme a kolik jich vyslovíme? Nechci se stát nezaměstnaným, Nechci umřít, nechci mít žádnou nehodu, nechci být opuštěný, nechci být chudý. Skutečně se tímto způsobem zaobíráme pouze negativními aspekty života a tuto energii vysíláme. Co přichází odpovídajícím způsobem zhora, už víme. Správné přání musí znít. Mám práci, jsem ve svém vztahu šťastný, mám všechno, co potřebuji. Možná už někteří z vás chápou i to, proč jsou některá přání vyplněna mylně. Ve skutečnosti ale vůbec nejsou nesprávně splněna, jejich dodávka je dokonce provedena velmi rychle a přesně. Nesprávně byl ovšem vyplněn formulář žádosti o ně. Přání si napište. Tímto způsobem je přání zesíleno. Poprvé fyzicky opustí naše tělo a už jen tím získá na síle. Najednou to myslíme opravdu vážně opustíme oblast spekulací a snů, v něž ještě tak docela nevěříme. Pokud si přání napíšeme, projevíme je na venek. Od existuje ve hmotě. Je to naše pevná vůle, neotřesitelná, jasná a jednoznačná. Zejména, když je člověk v přání si začátečníkem, měl by si své přání upevnit napsáním. Později, když už má určitou rutinu a pevnou víru a má za sebou dostatek úspěšných přání, může občas zapsání svých přání vynechat. Potom lze přání doslova střílet od boku, nebo při vyslovování přání pohlédnout krátce vzhůru, či udělat cokoliv, co k tomu člověka napadne. Nevýhodou přitom však je, že když si něco přejeme jen tak mimochodem, tak za nějakou dobu nebudeme vědět, co jsme si vlastně všechno přáli. A dříve či později o svých přáních ztratíme přehled. Mimo to, nejenom, že si pořád něco přejeme, svá přání pak ale zase odvoláváme a měníme a přejeme si zcela jiné věci. Často to jako přání ani nemyslíme. Jenom jsme delší dobu něčím nadšení, přitom za chvíli už si přejeme něco jiného. V univerzu je to ale jedno. Dodá nám to, co si přejeme, i když to třeba už vůbec nepotřebujeme. A najednou se ocitneme ve smyslici vyslaných přání a ztratíme přehled o svém životě. Potom kolem nás dochází k odlišným a protichůdným událostem a ve vzniklém chaosu už nerozpoznáme, že my sami jsme tvůrci těchto věcí. K tomu se ještě přidávají všechna naše podvědomá přání, která si už vůbec nepřejeme. Najednou se ocitáme tam, kde jsme vůbec být nechtěli. Objednané věci jsou doručovány a my nevíme, kdo je objednal. Svá první přání bychom tedy měli realizovat raději vědomně. A když si je zapíšeme, dáme jim jasný směr a vážnost. Také vám doporučuji, abyste si alespoň pro začátek vytvořili pro vyslovování přání malý rituál. Moje přání mi stojí za to, abych se mu dostatečně věnoval. Nechce se tedy tento okamžik stane významným okamžikem. Udělejte si čas a klid. V tomto okamžiku formujete svůj život. Možná si pustíte hezkou hudbu, zapalte pár svíček nebo zůstaňte v absolutním klidu. Důležité je, abyste se uvolnili. Totiž, když jsme uvolnění, vypadá náš život mnohem příjemněji a naše přání se vyvíjí podstatně pozitivněji. A pozitivní myšlenky jsou katalyzátorem naší přací energie. To, proč tomu tak je, podrobněji probereme později. Když jste své přání formulovali zcela jasně sami pro sebe, zapište si ho s pevným přesvědčením, že nyní bude splněno. Blístek s přáním složte a uložte na nějaké zvláštní místo. Mělo by to být nějaké hezké místo, protože tím se ukáže, jak důležité a svaté pro nás dané přání je. Může to být nějaké naprosto tajné místo, které je skryto cizím očím. Důležité je, abychom si uvědomili sílu odesílaného přání a ta se dá podpořit vyhledáním zvláštního místa pro náš malý přací lístek. Zapsání na papír nebo kartičku či do deníku. Má ještě další výhodu. Je to zároveň skvělý průkazný materiál pro náš rozum. Protože již po krátké době většinou úplně přesně nevíme, co jsme si zapsali. Známe sice přibližně změní svého přání, ale jednotlivá slova se v naší paměti časem ráda překrhutí. A není divu, neboť na nás denodenně útočí nespočetné vlivy. Měníme se, naše myšlenky se mění, a tím se mění i naše paměť která nám zpravidla přehrává směs skutečností, smyšlenek a naději. Když je přání doručeno a člověk si může přečíst jeho původní znění, často se dočká překvapení a s údivem zjistí, jak přesně bylo přání podle naší písemné objednávky vyplněno. Dárkový balíček dorazil, ale nedá se otevřít. Přibližně před deseti lety, po dokončení našeho filmu A to je teprve začátek, jsme byli skoro na mizině. Veškeré své peníze jsme vložili do naší vlastní produkční firmy a přestože byl film překvapivě dobře přijat, nevydělal dost peněz. Navíc jsme já a Michaela pracovali za provize, čili jsme se vzdali velké části svých honorářů ve prospěch filmu. Po vyčerpání všech finančních možností jsme nakonec museli naší firmu zavřít a nevěděli jsme přesně, jak bude naše finanční situace v budoucnu vypadat. Dalo by se to formulovat i poněkud dramatičtěji. Přišli jsme o vše a stáli jsme před úplným začátkem. Situace byla více než napjatá. Z mojí autorské činnosti jsme v té době ještě vyžít nemohli a když i naše poslední úspory mizely rychleji, než jsme počítali, začal jsem pomalu propadat panice. Svěřil jsem se se svými obavami Michaele a situaci se mi vylíčil v nejhorších barvách, protože jsem byl přesvědčen o bezvýchodnosti naší situace. Při nejmenším já jsem to tak viděl. Dal jsem ji jasně nasrozuměnou, že buď budeme muset okamžitě začít hrát, nebo vypovědět náš drahý dům. Nejlepší by bylo, kdybychom se co nejdříve nastěhovali do nějakého malého bytu. Jen tak bychom měli šanci udržet naše životní náklady v únosných mezích, než budu schopen vydělat dostatek peněz psaním knih. Michála si jen usmívala. A když se Michála usmívá, nemůže jí nic na světě položit na lopatky. Já tedy každopádně ne. Když se Michála usmívá, směje se její duše a člověk ví, že všechno bude v pořádku. Zároveň mi ale bylo jasné, že žádný z mých návrhů nebude přijat. Jediné řešení, které přicházelo v úvahu, bylo odevzdat univerzu přání s garantovaným splněním. Michaela to dělala už od svých jedenácti let a úžasné je na ní to, že jen málo co jí dovede nahnat strach. Konec konců má přece ve svém životě silného spojence. Ano, tedy ještě kromě mne. A tím je univerzum. Když jsme se Michaela a já poprvé setkali, narazili na sebe vlastně dva aktivní žadatelé. A vždy, když je jeden z nás dvou dole, pozvedne ho ten druhý zase nahoru a pak si vzájemně připomínáme, že vlastně nepotřebujeme dělat nic jiného, než nasadit sílu svých přání. Onoho večera to byla Michaela, která s úsměvem navrhla to skutečné jediné smysluplné řešení. Úspěšné přání si. I když nefunguje už vůbec nic, přání si funguje vždy. Samozřejmě, jak jsem jen mohl zapomenout, už jen díky jistotě, kterou Michála vyzařovala, jsem opět našel svou ztracenou prvotní víru je-li psaní pro mne opravdu to pravé a mám-li psát i v budoucnu, musí se přece o finanční zajištění postarat univerzum. A je tedy jasné, že moje objednávka bude kladně vyřízena. Tehdy jsem ještě věřil, že moje přání potřebují nějaké zdůvodnění. Kolik peněz potřebuji? Jak dlouho z nich budeme muset žít? Co by bylo pěkné číslo? O kolik peněz jsme přišli kvůli firmě? O kolik peněz jsem přišel vzdáním se velké části svých gáží za reži a autorského honoráře? Měli bychom být schopni vyžít z těchto peněz bez starostí alespoň jeden rok a měla by to být přibližně stejná suma, jaké jsem se vzdal kvůli našemu filmu. Brzy jsem dospěl k částce 80 tisíc marek, ale opravdu hezké číslo by bylo 77 777 marek. Nakonec bylo přání jasné. Již teď jsem poděkovala za jeho splnění a byl jsem si jistý, že peníze dorazí, ale nechtěl jsem už na to více myslet, abych nepodlehl pokušení o splnění přání pochybovat. Moje přání si mělo přece podržet svou sílu a energii. Po několika týdnech jsme byli oba pozváni do Düsseldorfu na gala večer organizace UNESCO, abychom tam prodávali losy na podporu dobré věci. Jako vždy jsme si i my koupili několik losů, ale toho večera žádný z nich nevyhrál. Žádná kniha, žádný fén, dokonce ani žádné CD. Všechny ceny už byly taženy až na hlavní cenu. Zcela nový Jaguar. Najednou, v poslední vteřině předtím, než se obrovské losovací kolo roztočilo, jsem poznal, že teď nadešel okamžik, kdy se moje přání zmaterializuje. To byl ten velký okamžik. V této chvíli jsem si uvědomoval celé univerzum a všechny jeho dary. Věděl jsem, že v této chvíli bude mé přání splněno. Byl jsem propojen, byl jsem sám, stačil jsem jen zamumlat, můj bože, teď to přijde. A Michaela na mne bezradně pohlédla. A přestože jsem to cítil dopředu, byl jsem, když moderátor večera Kai Pflaume vyhlásil číslo mého losu stejně bez sebe jako Michaela. Kai byl tak překvapen, když mě viděl na pódiu, že můj los prověřil raději dokonce několikrát. Ale nebylo pochyb. Vyhrál jsem hlavní cenu večera, auto značky Jaguar, v hodnotě 111 tisíc marek. Nyní se naskytla otázka, za jakou částku bychom auto mohli prodat, protože to, že si ho nechceme nechat, bylo jasné. Vítěžek z prodeje měl přece zajistit mé další psaní. Jeden renomovaný autosalon za nás prodej auta převzal, a stanovil cenu na 104 tisíce marek. Přešel týden, druhý a třetí, ale auto se neprodalo. Zákazníkům měl autosalon dostatek, ale všichni kolem našeho Jaguáru prošli a pořídili si stejný model za plnou cenu. Po třech týdnech jsme cenu snížili na 99 000 marek. V autosalonu z toho nebyli nadšeni. Obávali se, že si tak sami srazí své ceny. Ale pak přece jen pod mým tlakem povolili. Zase uběhly dva týdny, ale auto se neprodalo. Po dlouhém přesvědčování byla jeho cena znovu snížena na 88 tisíc. Nadarmo. Auto zůstalo neprodejné. Nikdo to nechápal. To auto byla opravdu nadmíru výhodná koupě. Zákazníku nebyl nedostatek, ale žádný z nich to auto, které stálo v té době už přímo u vchodu, nechtěl koupit. A to ani za 85 tisíc marek. Michaela a já jsme už ničemu nerozuměli. Peníze, které jsme si přáli, byly prakticky na dosah, ale zdálo se, že neexistuje cesta, kterou by se k nám dostali. Řešení ale musí být zcela určitě jednoduché. Přece jsme si až do posud přáli vždy jen úspěšně. I výhra auta to potvrzovala. Přesto nám nebylo jasné, co je špatně. Proto jsme se v klidu posadili a tázali se uvnitř. Tak nám najednou spadly klapky z očí. Nerozuměli jsme tomu, ale rozum může při úspěšném splnění přání jen těžko pomoci. Většinou člověku ukáže správnou cestu jeho intuice. Odpověď byla stejně logická jako jasná. Žádal jsem přece o sumu, o kterou jsem přišla při točení našeho filmu. A z této částky jsme měli žít jeden rok. Částka, o kterou jsem žádal, byla asi 80 tisíc marek. A nebo ne? No jo, samozřejmě. Najednou jsem se rozpomenul. Líbilo se mi přece opakování božské číslice 7. To znamená, že přesná částka, kterou jsem si přál, byla 77 777 marek. Vzrušeně jsem volal do autosalonu. Tam ale nebyli vůbec a bránili se zuby nechat auto prodat tak levně. Až po dlouhé výměně názorů a proti své vůli na tuto částku přistoupili. Uběhl týden, druhý, ale auto se stále neprodalo. Teď už jsem ale opravdu ničemu nerozuměl. Nyní přece vše souhlasí, proč není moje přání dodáno. Znovu jsem volal do autosalonu a vyptával se, Jestli opravdu dali k autu nápis s částkou 77 777 marek. Po dlouhých výluvách nakonec přiznali, že sice od nich těch požadovaných 77 777 marek dostanu, ale aby si také trochu přivydělali, dali k autu ceduli s částkou 82 000. Teprve když jsem vehementně trval na označení auta dohodnutou částkou, povolili, ale možná jen proto, aby ode mne měli pokoj. Za necelé dvě hodiny mi volali zpět. Auto bylo za tuto cenu okamžitě prodáno. V radosti ze splnění přání jsem se ale začal zlobit sám na sebe. Proč jsem si já, idiot, nepřál třeba 88 888 nebo 99 999 nebo peníze na dva roky? Pak bych přece za Jaguar dostal podstatně více peněz. Ale dostal bych opravdu více peněz než těch 77 777 marek. S těmito penězi jsme totiž oba krásně vyšli a zřejmě to byla přesně ta správná částka, která mi náležela. Nebo bylo moje přání jen zcela přesně vyplněno? Nebo to byla jen schoda náhod? Udivující na celé věci bylo to, že ani ne rok předtím vyhrála Michála také auto Malou červenou Toyotu jak k tomu došlo? Nuže Michála by řekla, že si to auto několik týdnů předtím od Univerza přála. Ale o této zázračné výhře vám budu podrobně vyprávět později. Ale zpátky k Jaguáru. Kdybych si tenkrát své přání zapsal, mohl jsem si ušetřit dlouhé lámání hlavy a několik týdnů čekání. V době, kdy bylo přání vyplněno, jsem totiž věděl jen velmi mlhavě a ne přesně, co jsem si vlastně přál. Často se také stává, že se nám určité části dodávky nelíbí nebo už nelíbí. Možná jsme to s nimi mysleli zcela jinak. Potom jsme obvykle skálopevně přesvědčeni, že objednávka byla špatně vyřízena. Ale zapsané přání zcela jasně dokládá původní formulaci našeho přání a dokazuje nám, jak přesně vesmír pracoval a jak nepřesně jsme formulovali. Právě díky zapisování přání se člověk zakrátko naučí pracovat s rozdílem mezi tím, co si přál, a tím, co bylo doručeno. Touto srovnávací prací se rychle naučí upřesňovat svá přání do té míry, že se život stane zázračným. Díky volbě správných slov je totiž úspěšné přání si celkem jednoduché. V každém případě si poznačením svého přání zajistíme důkaz, že naše malá továrna na přání pracuje a není to jen výplod choré fantazie. Během krátké doby budete mít mnoho takových malých lístků a vaše počáteční pochyby se změní z věřícího údivu v přesvědčené vědění. Nic není tak úspěšné jako samotný úspěch, protože ten přitahuje další úspěch. Když jsem si začal opět přát, nazbíral jsem spoustu takových malých lístečků. I já jsem potřeboval mnoho důkazů, neboť jsem šel studovat na přírodovědné gymnázium. Tam se, jak známo, vychovávají především skeptičtí realisté, takže jsem potřeboval určitou dobu k tomu, aby svůj rozum převychoval a o působení přání se přesvědčil. Ale nakonec byly lístky i pro můj rozum dostatečně průkazné. Pochopil, že to funguje a nyní pracuje požadovaným směrem. Mimochodem, já pracuji s lístky velmi rád. V mé pracovně jsou lístečky s poznámkami zaplněny dvě nástěnky na podelných stěnách. Tímto způsobem se mi daří udržet přehled v kreativním chaosu. Ovšem, toto lístkové hospodářství nemusí vyhovovat každému. A mnoho lidí mi říkalo, že si svá přání zapisují do speciálních denníků nebo jinou barvou do normálního diáře. To má skutečně několik výhod. Jednak může člověk později prověřit, jak se formulování jeho přání vyvíjelo, od prvního nejasného chci strašně hodně, až ke konečnému znění. Příště si totiž může ušetřit zbytečné mezikroky. Další výhodou je to, že přání i způsob, jakým se vyplní, si můžeme v zápisníku kdykoliv dohledat, a to i po letech. Člověk se tak může poučit nejen pro budoucí formulace. Je tím dán rovněž nezvratný důkaz a rozum to má černé na bílém, když chce začít pochybovat nebo připisovat úspěch náhodě. Navíc díky tomu člověk nachází stále novou motivaci, aby si opět něco úspěšně přál. Ne vždy si totiž člověk na tuto možnost vzpomene, obzvláště pak, když mu voda sahá až po krk. A konečně, Zapsat si splněné přání je přece radost. Formulujte jasně, stručně a přesně. Čím přesněji člověk svá přání formuluje, tím přesněji je přání vyplněno. Čím mlhavěji si člověk při formulaci počíná, tím větší je možnost, že obdrží něco jiného, než si skutečně představoval. Pokud si člověk přeje například nábytkovou stěnu do obýváku, pak popíše, jak má vypadat, a kde má stát? Z jakého má být materiálu? Jakou má mít barvu? Velikost? A také, které věci se do ní mají vejít? Nebo na ní mají stát? Není-li člověk při popisu dostatečně přesný, vytváří se prostor mezi tím, co si člověk myslel, že dostane, a tím, co mu bude skutečně doručeno. Pak dostane nějakou stěnu, kterou nakonec vůbec nemůže použít. Je jedno, kolik položek naše objednávka má a jak podrobně jsme si je zaznamenali. Všechny body budou řádně vyplněny. Přesto nás někde při doručení přání napadne, že jsme na některé důležité podrobnosti zapomněli a teď nám to silně vadí. Přitom není důležité vypsat katalog s tisíci položkami, protože stejně existuje ještě sto tisíc jiných, které nás nenapadly a které budou také doručeny tak, jak bychom si je spíše nepřáli. Pokuste se přání vyjádřit dvěma nebo třemi větami. To zní sice jako protiklad, ale protiklad to není, protože čím stručněji a přesněji se člověk musí vyjádřit, tím více je nucen dostat se k jádru věci. Dáli se přání vyjádřit dvěma větami, pak člověk sám mnohem lépe ví, co si skutečně přeje. Máli autor představit producentovi svou myšlenku, je vždy vybízem k tomu, aby ji vyjádřil jednou větou. Pokud totiž svůj příběh nedokáže popsat několika slovy, pak to už vůbec nedokáže mnoha větami. Proto tvůrci velmi dlouho pracují na co nejstručnějším vystižení základní myšlenky svého díla. Stejně je tomu u reklamních textů, které někdy smějí použít jen dvě, tři slova, ale přesto v nich musí být obsaženo všechno podstatné. Čím stručněji tedy člověk formuluje, tím přesnější přání je. Čím více slov potřebuje, tím je jeho přání méně přesné. Rozostřenější je pak objednávka a tím i dodávka. Přání v jedné trefné větě je mnohem mocnější než dvoustránkové pojednání. Už mnohokrát jsem se přesvědčil o tom, jak i málo slov může být mocných. Neumyslné, ale přesto úspěšné přání. Ve 22 letech jsem byl již velmi známý v televizi, ale neznámý v divadle. Televize a divadlo se tehdy spolu nesnášely. V divadle byli televizní herci zapovězeni a byli bráni jako herci druhé kategorie. Že bych já jako televizní hvězda mohl tehdy dostat pěknou roli v nějakém renomovaném divadle, bylo extrémně nepravděpodobné. Jednoho dne jsem však viděl v divadle Residence představení Hamleta s Michaelem Degenem, které mě nadchlo natolik, že jsem okamžitě zatoužil v tomto divadle hrát. Nehorázná opovážlivost. Nedostal jsem termín ani u intendanta Kurta Majsla, ani u tehdejšího dramaturga, což mne rozhodlo do té míry, že jsem si celou svou frustraci vypsal na velký list papíru. Dopáleně na něm stálo velkými písmeny. Půdu v tom divadle hrát, a to ještě letos. A sám si vyberu roli. Aby každý mohl moje rozhořčení vidět, připíchl jsem tento list papíru na stěnu. Krátce, výstižně a jistý svým cílem. Byl jsem přesvědčen, že se tak stane. Za tři měsíce mi volali z divadla a chtěli, abych se tam zastavil. Co se stalo? Michael Degen inscenoval Fausta 1 a 2 a nechtěl role obsazovat herci z vlastního divadla. Chtěl nové, čerstvé a neopotřebované lidi, tedy herce, jako jsem byl já. Navštívil jsem ho tehdy. Předvedl jsem mu nejprve roli divadelního ředitele z Fausta 1. Michael Deger mě poslal domů a o tři dny později mě nechal předříkat roli studenta. Načež se jsem neskutečně zeptal, která role se mi více líbí a kterou chci hrát. Vyprosil jsem si čas na rozmyšlenou a poradil se se svým otcem. Ten mi doporučil hrát studenta, klasickou roli, která ve Faustovi 2 nabude opravdu velkých rozměrů. A tak se stalo, že jsem ještě téhož roku hrál v divadle Residence v Něchově roli, kterou jsem si sám vybral. Na konci týdne jsem seděl u intendanta divadla Kurta Majsla, který mi nabídl tříletou smlouvu. Tak dlouho jsem se ale na jeden divadelní stánek vázat nechtěl. Viděl jsem své kolegy, kteří teprve na prknech zjistili, kterou roli budou hrát. Na to jsem byl prostě příliš nevázaný. Aniž bych si toho byl vědom, už tedy jsem velmi přesně formuloval přání a manifestoval je přišpendlením na stěnu ve svém pokoji. Vůbec jsem nepochyboval o tom, že se to musí stát. Třetí pravidlo. Poděkování. Urychlovač pro úspěšné přání si. Máme-li přání zapsáno, ukončíme svou objednávku poděkováním. To je velmi důležité. Poděkování obsahuje tolik pozitivních aspektů pro úspěšné přání si, že je na tomto místě mohu jen v krátkosti nastínit. Rozmnožení dobra. S poděkováním začínáme pozorovat ve svém životě věci, které probíhají dobře. Zaměřujeme svou pozornost na zázračné události, které nás každý den potkávají. Všímáme si jich, připouštíme si jejich existenci a poznáváme, že je v našem životě už nyní neuvěřitelně mnoho věcí v pořádku. Uvědomíme si, kolik věcí jsme doposud považovali za samozřejmé a kolik pozornosti věnujeme věcem které v pořádku možná ještě nejsou. Napíšeme-li si spontánně malý seznam věcí, které jsou v našem životě v pořádku, budeme se divit, kolik na něm bude položek. Často totiž zjistíte, že z deseti věcí jich osm probíhá výtečně. My ale strnule zíráme na ty dva negativní body. Potom samozřejmě získávají tyto nedostatky na významu a pozorujeme-li neustále jen to, co nám není pochuti, Nebude nám brzy pochutě ani náš celý život. Neustálý pohled na naše nedostatky nám zatarasí pohled na naše bohatství. Možná principiálně pohlížíme nadmíru často na to negativní, nebo se přes příliš srovnáváme s ostatními. A právě toto srovnávání nás činí nešťastnými. Ku podivu vidíme u těch druhých vždycky jen ty pozitivní věci a sami pak propadáme pocitům méněcenosti, protože my všechny ty věci mít nemůžeme. Následující drobné cvičení se seznamem nám docela dobře pomůže pozorovat se jedenkrát zvenku. Najděte si nějaký klidný okamžik a uvolněně se posaďte. Soustřeďte se sami na sebe. S úsměvem na rtech se pozorujte a vyvolejte si v paměti všechny krásné okamžiky ve vašem životě. Kolik jste toho již dokázali? Kolika lidem jste pomohli? Kdo všechno byl díky vám šťastný? Pozorujte se znovu v těchto nádherných okamžicích svého života. Pozorujte se bez zármotku. To všechno jste byli schopni uskutečnit. Je to vaše síla, nadání a znalost. Dokážete to také v budoucnosti. Můžete to dokázat vždy znovu. A nyní se pozorujte ve svém okolí. Sledujte svou rodinu, své přátele a příbuzné. Jste pro ně důležití, protože v jejich životě něco znamenáte. Vaše láska k nim je vaším bohatstvím. Jste jim oporou a vzorem. Mocí vašich slov a každým vaším činem měníte také jejich život. Díky vám Uskutečňují mnoho věcí, které by bez vás, bez vašeho povzbuzování, starostlivosti a lásky, nedokázali udělat. Často stačila jen vaše přítomnost. Pocitujte vděčnost za možnosti, které vám život až dosud nabídl, abyste mohli ukázat svou velikost. A nyní se soustředte na chvíle, v níž vám vaši přátelé a známí a vaše rodina pomohli kolik lidí na vás myslí v dobrém. Kolik lidí vás má rádo, přestože to nevždy dokáží dát najevo. Kolik síly a radosti vám stále znovu poskytují. Jak často s vámi bojují opravdu, protože jste pro ně důležití. A pak se sledujte ve svém bezprostředním okolí. Jak skvěle jste si doposud počínali i navzdory často těžkým podmínkám. Rozhledněte se v myšlenkách kolem sebe. To vše jste vytvořili z ničeho. Jste tvůrci svého vlastního světa. Posuzujte se laskavě a vřele. Život vás bohatě obdarovává. Zažívejte, jak je to všechno nádherné. Pocitujte vděčnost. Nyní otevřete oči a začněte sepisovat všechny ty nádherné věci do krátkého seznamu. Budete překvapeni, kolik věcí už ve vašem životě probíhá skvěle. Tím uvedeme do chodu jiný koloběh. Místo abychom stále jen hloubali nad svými problémy, poznáváme to dobré, které je v našem životě už přítomno. Čím častěji toto cvičení provádíme, tím jasněji vnímáme ve svém životě věci, které pracují pro nás. Poznáváme, že náš život je už v mnoha oblastech v plném proudu. Poděkováním se to nádherné v našem životě znásobí. Člověk věnuje energii tomu, na co je zaměřen. Prostřednictvím díků znásobí dobré věci, které jsou v jeho životě už přítomné, protože jim přidává ještě více energie. Život je pak stále nádhernější, protože člověk nasměroval své vědomí na to, co je v jeho životě hezké a co jeho srdce naplňuje vděčností. Vděčnost. Činí z člověka zdroj čisté energie. Čím jasnější a čistější tato energie je, tím rychleji a přesněji mohou působit naše přání. Vtáhnout do současnosti. Základní ideou poděkování však není jen spojit se s univerzem a proudem života, ale také přemístit požadovanou energii do současnosti. V okamžiku, v němž děkujeme, je přání vyslyšeno a už se projevuje. Poděkování vtáhne přání do přítomnosti. Dá se také srovnat se slovem Amen na konci modlitby. Amen v překladu znamená v skutku nepochybně. Tak tomu nyní je. Energie modlitby a přání jsou velmi podobné. V obou případech vzýváme vyšší řád a prosíme o řešení. Obojí posvěcujeme a uzavíráme slovy Amen nebo díky. Posílit víru. Poděkování taktéž odstraní veškeré pochyby a starosti. Člověk věří ve vyplnění, je s jím jistý. Stejně jako člověk děkuje ve všedním životě za věci, které už jsou udělány. Děkuji ti, že to pro mě děláš. Člověk tedy děkuje pouze za to, u čeho ví jistě, že to je uděláno. Poděkováním potvrzujeme svoji zakázku, přání je spečetěno. Je to jako podepsání nějakého dokumentu. Nyní už neexistuje žádný prostor pro pochyby a to platí i v bezvýchodných situacích, které jsme já a Michaela mohli často prožívat. Jak už jsem zmínil dříve, vyhráli jsme s Michalou během jednoho roku dvě auta. O nečekané výhře Jaguáru jsem už vám vyprávěl. Necelých 12 měsíců předtím se stal podobný zázrak. Přání auta S naším druhým starým autem měla Michaela nehodu, a tak jsme tu silně zdeformovanou káru prodali. V té době se musel každý den jezdit kvůli přípravě našeho filmu A to je teprve začátek z bonu dokolína nad rínem. Proto jsme potřebovali nutně ještě druhé auto pro Michaelu. Ale kde je vzít? Jednoduše, přát si ho. Místo toho, abychom se zlobili kvůli autonehodě, jsme změnu v našem životě přivítali a byli jsme připraveni nechat do našeho života vstoupit auto nové. Jak? to už neměl být náš problém. Pár týdnů na to, kdy už jsme na naše přání dávno zapomněli, jsme byli pozváni do Kolína na gala večer a dbalí dobrých způsobů, jsme si také zakoupili benefiční losy. Losování se však neustále odkládalo a protože jsme byli příliš unaveni, svoje losy jsme předali známým a jeli domů. Druhý den ráno nás náš přítel vzbudil telefonem s tím, že se u nás nezastaví, protože jeden z našich losů vyhrál. Je to sice jen něco malého, ale stejně by nám tu malou výhru chtěl předat osobně. Právě jsme připravovali casting pro náš film, takže jsme v kuchyni měli nainstalovanou malou kameru. A když se u nás náš kamarád objevil, Klejla Sarto nám právě předříkávala text pro roli v našem filmu. Dárek, který kamarád držel v ruce, byl opravdu malý. Byl to klíč. Klíč od auta. Auto k tomu klíči stálo v hale filmových studií MCM a čekalo na vyzvednutí. Jedno z čísel losu, které měla Michaela, bylo na gala večeru opravdu vylosováno jako hlavní cena. A to vše, aniž by se o tom dozvěděl tisk. Bylo to skoro strašidelné, protože Michaeliným nejtajnějším přáním bylo, že jestli někdy něco velkého vyhraje, aby se o tom nikdo nedozvěděl. Nemá totiž ráda, když se takové věci vytrubují do světa. Situace byla opravdu skoro groteskní. Když jsme dorazili do Haly, montéři už pracovali na demontáži kulis po gala večeru a uprostřed toho schonu stálo na prezentační plošině osaměle a opuštěně naše auto. Nikdo se o nás nezajímal, když jsme k němu šli, nikdo nám nekladl žádné otázky, všichni měli svou práci. Zastrčili jsme klíč do zámku, byl správný. S bušícím srdcem jsme auto nastartovali. A motor se okamžitě tiše rozběhl. Michála nemohla své štěstí vůbec vyjádřit. Balonky s přáním štěstí jsme naspali do kufru a rozjeli se mezi dělníky a jejich stroji uprostřed všeho schonu ven ze Haly, aniž by si nás někdo povšiml. Michála pocitovala hlubokou vděčnost vůči univerzu a cítila se jeho součástí. Po několika dnech nám byly zaslány všechny potřebné dokumenty a tímhle autem jezdíme mimochodem ještě dnes. A momentálně je to dokonce naše jediné auto. Naše přání bylo zase jednou podivodným způsobem vyplněno. Byli jsme šťastní, kdo by nebyl. Ale věcně za to se splnilo jen to, co jsme si přáli a tím jsme to vtáhli do svého života. Neuvěřitelné, ale zcela jednoduché. Problémy jednoduše předat. Poděkování poskytuje ještě další výhodu. Poděkování potvrzuje, že jsme řešení našeho problému s konečnou platností předali dál. Zázračné na úspěšném přání si je to, že své problémy a starosti můžeme přenechat jiným a můžeme to potvrdit svým díkem. Milí vesmíre, milí anděli, milí bože, nebo milí kdokoliv, kdo je kompetentní, prosím postarejte se o to a dejte mi vědět, až budu moci něco udělat. Ale očekávám jasná znamení, protože teď dělám to, co je vám nejmilejší. Připouštím, aby se mi dobře dařilo. Děkuji vám za vaší pomoc. Od této chvíle se tím už nemusíme zabývat, protože by to znamenalo, že o těch, které jsme zaúkolovali, pochybujeme. Pokud jsme své problémy opravdu předali, tak víme, že se o ně nemusíme více starat a můžeme si den užívat v dobré náladě. Problémy předat, ne je valit před sebou. To je přesně to, co já dělám se svými starostmi už léta. Prostě je předám dál. Už o nich nepřemítám, neustále o nich v myšlenkách sám se sebou nebo s jinými nemluvím. Nepřemýšlím o různých variantách a alternativách, nepřevaluji je sem a tam, nesnažím se vynutit si nějaké rozumové řešení. Jenom je předám. A teprve, když dostanu impuls k akci, Proveduji. A vyda. Většinou to je to pravé. Nicméně předání problémů jsem se musel také nejprve naučit. Když jsem byl ze dne na den opuštěn. Před mnoha lety jsem byl zcela nečekaně uvržen do hlubokého zoufalství. Moje tehdejší partnerka, s níž jsem žil pět let, poznala jiného muže a chtěla s ním žít. Trávila s ním dny i noci a já byl velmi nešťastný nejedl jsem a v hlubokém žalu ze zhrzené lásky jsem nedokázal ani spát. Zlomilo mi to srdce. Bračal jsem, zuřil jsem, zoufal jsem si. Navíc tisk vydatně popisoval štěstí těch dvou z nové lásky a na mne se díval jako na poraženého, jako na nepotřebné páté kolo uvozu, neschopného outsidera, který bude nové lásce jen stát v cestě. Vnitřně zraněn, a na veřejnosti zostuzen jsem se dostal do své největší krize. Pak se mi ale asi po týdnu dostala do ruky kniha, v níž jsem mimo jiné našel tuto modlitbu. Pane, daruj mi klid, abych přijal věci, které nemohu změnit. Odvahu změnit to, co mohu změnit, a moudrost, abych dokázal rozeznat jedno od druhého. Četl jsem tuto modlitbu, aniž bych jí věnoval velkou pozornost. Jak by mi v mé situaci mohla pomoci nějaká modlitba? Příštího dne ráno, po deseti dnech absolutního zoufalství, jsem si tu modlitbu předříkal v duchu znovu. V mém vyčerpání nemělo cenu, na čemkoliv pět, o něco bojovat. Moje přítelkyně chtěla žít s tím druhým, nedalo se nic dělat. Vzdal jsem to. Byl jsem poražen. Zcela jsem se odevzdal. Potom ta bezmyšlenkovitě vyslovená slova začala žít svým vlastním životem. Byl jsem jimi oživen, protchnut, jako by někdo rozsvítil světlo. Byl jsem naplněn, prostoupen hlubokou důvěrou. Začal jsem tančit po bytě, zpívat, uvařil jsem si jídlo a ve svém hlubokém zármutku jsem byl šťasten. Prožitek štěstí byl tak silný, že se mi znovu a znovu hrnuly slzy do očí. Tento stav trval skoro rok. Naplněn štěstím jsem zažíval svět zcela novým, jiným způsobem. S pocitem, že se vznáším, plný zkušeností ze spojení s univerzem, Bohem nebo svým vyšším já, či jak to člověk chce nazývat, jsem byl veskrze šťastný. Vše bylo nepodstatné i zásadní zároveň. Moje přítelkyně se ke mně vrátila, protože cítila tu sílu, která ze mě vyzařovala. Já jsem však svou původní lásku k ní už nenalezl. Cítil jsem starostlivost a úctu, naučil jsem se odpouštět a uznat své vlastní chyby. Především jsem se však naučil vpustit k sobě lásku a nechat ji vtékat do každého svého činu. Tisk mi nabídl, abych podrobně popsal svůj náhled na věc, nabídl mi rehabilitaci, ale v té chvíli už to pro mne nebylo důležité. Byl jsem šťasten a naplněn. Ne, veřejné mínění už pro mne nebylo důležité. Kdo chce vidět pravdu, ten ji uvidí. Můj rozum by tehdy určitě řekl něco jiného, ale já se ptal svého srdce, své intuice a od té doby se mi díky ní dařilo skvěle. Teprve mnohem později jsem si uvědomil, co můj pocit štěstí vyvolalo. Prostě jsem předal své starosti a spadla ze mne veškerá jejich tíha. Od toho okamžiku jsem mohl svobodně a nenuceně utvářet nově svůj život. Neexistovalo nic, co bych si musel vynutit. Bylo o mne postaráno. Proč si dělat starosti s něčím, co člověk stejně nemůže změnit? Vždy je to beznadějné usilování o zájemnou lásku. A ztráta energie. Všechnu svou energii jsem nyní mohl věnovat utváření toho krásného ve svém životě. Díky této zkušenosti jsem poznal, že většina problémů ku podivu existuje jen v našem rozumu, protože téměř vždy se to, co jsem považoval za negativní, později obrátilo v můj prospěch. Ať už to byla zmeškaná tramvaj, neschválený scénář nebo odmítnutí mé partnerky. Zatím vším vždy čekalo něco většího, co mne přivedlo k novému, fantastickému zázraku. Vše se děje jen pro mé dobro. To je neochvějná jistota, kterou od té doby mám. Vše nepříjemné, negativní je jen korekturou, která mne znovu zavede na mou cestu ke štěstí. Díky dramatu lásky jsem se stal znovu svobodným pro jinou partnerku a díky tomu, poznal Michaelu. Největší štěstí mého života.